ayurvédskou masáž, aby jsme měli taky trošku něco praktičtějšího. A protože už jsme tady rozebírali, že ayurveda rozeznává tři typy, vátu, pitu a kafu, tak jsem se taky připravila tři druhy ukázek. Typická masáž pro vátu, typická masáž pro kafu a pro pitu. Jsou tam určitý odlišnosti, jaký to budu vždycky rozebírat detailně v tom daném úseku. Začnu vátou. Váta je chladný biomechanismus, proto potřebuje zahřívat. A ze svých zkušeností vím, nebo jsem si všimla, že váta spíš prochládá na periferiích těla, jako jsou chodidla a ruce. Proto se soustředíme, abychom ji zahřívali hlavně tam. A to, jak ji zahřát, je už čistě na nás. Buď to manuálně, což je samozřejmě nejnáročnější, anebo si pomůžeme nějakým tepelným nosičem. Výborný tepelný nosiče jsou lávový kameny, protože nám vydrží dlouho teplý a nemusíme si prostě o ně v průběhu masáže starat, přeložíme a je hotovo. Ale samozřejmě v podstatě cokoliv vás napadne, tak se dá použít. Takže na začátku je asi dobrý se s tělem aspoň trošku seznámit, když začneme pokládat nějaký kameny. Takže můžu dát kameny do dlaní. A v případě, že nemáme tak dlouhýho klienta, jako je Zdenka, tak i na nohy, ale nám teďka přičuchujou ven. Tak já si dělám třeba takovou kapsu tady a vložím tam vlastně kameny na ty chodidla. A teď můžeme dát třeba alespoň na oblast nohou. Další vlastně významnou vlastností váty je, že je suchá. Proto pro ní nejlepší terapie je zahřívat. Což se krásně snoubí právě tady v masáži. Máte, abyste neusnul. Tak. Používáme olej, který je zahřívající a hodně hutný. To může být například sezonový. A s ohledem na to, že se tady pak budete asi rovnou oblíkat a to, tak jsem zvolila jiný olej, zvolila jsem mandlový, který není tak hutný sice, ale pro vátu je fajn. Takže můžu potom položit kameny třeba na nohy, čím se krásně i ta teplná terapie pro marmový body, taky součást ayurvedy. A myslím si, že není větrovka, která by tohleto neuvítala. Tak. A použiju mandlový olej, který mám tady. Vždycky jsem si vybrala v rámci časových možností jenom jednu část, kterou namasíruji. Takže u váty budu masírovat záda. Olej rozotře po celý zádek. Vůbec ním nemusím šetřit. U váty je to v podstatě jedno, protože on se během relativně krátké době zasaje. Co se týká hudby, tak to jsem teda zapomněla zapnout, ale mám ji připravenou. Ale hudba by měla být pomalejší, spíše relaxační. Určitě kvůli tomu sahanovi, což je masírovaný člověk, protože váta potřebuje sklidnit vlastně svou nervovou aktivitu. Takže ta pomalá hudba napomáhá relaxovat. A pro vás jako pro maséra je to taky fajn, protože ona ta rychlá hudba vás potom svádí, abyste rychle masírovali. Ayurvédských typů masáže je poměrně hodně. Jedna z nich je Abhyanga, to už tady byla vlastně zmiňovaná. My jsme se tady učili Datha Snehan masáž, což je masáž vlastně, kterou vymyslel konkrétní člověk, podle něho se ta masáž jmenuje. Ale v podstatě těch typů je hodně. De facto závisí taky v tady místě vlastně Indie nebo Sri Lanky se, ve kterém jakoby vznikla ta masážní systém, protože v určitých oblastech se používají jiný tahy. Říká se, že bedra jsou
místo, kde se vlastně se Sahanem spojujeme. Je tam, říká se tomu místo důvěry. A vlastně každá masáž by podle Ayurvedy měla začít tak, že, nebo četla jsem někde, že vlastně přiložíte ruku a buď to necháte na místě, nebo můžete kroužit a tím vlastně se s tím člověkem spojíte. A je to takový, řekla bych, nejméně intimní místo, kde se ten člověk uvolní hezky. A v podstatě, co se týká tahu, je jedno, jestli jste profesionální masér nebo like. Vata má ráda prostě hlazení. Ten kontakt tam je prostě pro ní hodně zásadní, protože, jak už jsem říkala, sídlí v nervovém systému a lidský dotek prostě je pro ní blaho. Takže není třeba pamatovat si systém tahu, jak jde za sebou. Prostě podle své fantazie, podle problému toho člověka se můžete zaměřit na určitou partii a prostě jenom hladit. Ten tlak u ayurvédské masáže není tak velký, pracuje se spíš s podkožím, kde se vlastně nacházejí i narmy. Spíš než by byla nějaká snaha promasírovat svaly. Může se vám stát, že to někoho zarazí. Pokud budete třeba masírovat někoho, tak v našich podmínek jsou lidi obvykle zvyklí na tlakovou masáž, která pracuje se svalama. A mám pocit, že když jenom takhle v úzovkách hladíte, že jim to k ničemu nebude. Což není pravda, protože, jak jsme říkali, ten podkoží se nachází v marmi a my léčíme tělo přes marmi. I svaly. My potřebujeme aktivně pracovat s tou svalovou částí. V běžné praxi není dobrý, pokud ten masér, kterýmu se pár lidi říká vedhu, pokud ten mluví, je dobrý nechat toho člověka v tichosti. Může usnout, to vůbec není na škodu. Ale některé zdroje uvádí, že ta tichost je tam důležitá z toho důvodu, aby se ten masírovaný mohl napojit na svoje tělo, přijímat signály od něj a v případě, že se třeba dostaví bolest, tak aby to bolestí mohl projít, protože ta bolest nám říká, že něco v těle je v nepořádku. A masáž podle Ayurvedy není jenom relaxační technika, ale hlavně léčebná technika. Takže v rámci té masáže by tu bolest ten člověk měl jako vnitřně zpracovat a ona pak odchází. Pokud se jí podal, pokud opravdu se na ní soustředí. Vlastně marmorní body náleží, dalo by se rozdělit taky podle dolož jednotlivých. A Vata má i na zádech zastoupení své marmorní body a jedna z těch hlavních je Amsa, která je tady vlastně v téhle části. A tohle i podle západní medicíny je jedna z nejnamáhanějších částí našeho těla. Tam svá, který se jmenuje zdvihač lopatky, ten hodně pracuje. Takže když si s ním tady pohrajeme, tak nejenom uděláme dobře tomu člověku, který je zmáhaný těma všedníma starostma a ten zdvihač lopatky má namožený nebo zkrácený nebo prostě jakkoliv přetížený, ale i po ayurvédské stránce krásně poléčíme marmový bod Hamsu.
Takže tak to nějak by mohla vypadat masáž pro vátu. Ten tlak je opravdu hodně jemný. Víceméně ani nejde o skladbu těch tahů. Spíš prostě toho člověka promastit, prohřát, pohladit ho, dopřát mu relaxaci, pustit mu příjemnou hudbu. Kdybych vám ukázala masáž pro kafu, masíruji nohy, záměrně pokračuji v tomto pořadí, aby tam byl patrný ten rozdíl mezi vátou a kafou, protože jak určitě víte, tak jsou to úplný protipóly a i ta masáž může probíhat, může a nemusí, probíhat úplně odlišně. Takže, kafa je taky chladný biomechanismus, proto taky prohříváme, ale už se nemusíme soustředit tolik na periferie těla. Mám tady takový teplný nosič, ten je naplněný rašelinou. Ten se přiloží na záda. Dobrý. Tak. Kameny jsem v rukách nechala, to myslím v pořádku. Tady na nohy. Olej použijte mandlový, který za normálních okolností kafa až tolik nemusí. Měla bych s ním šetřit, je docela hutný. Takže, ale v tomhle množství to nevadí. Možná se k ním ani nedostaneme, protože začnu suchou masáží, který Ayurveda říká garšan. Na garšan masáž se používají tyhle ty rukavice, které jsou ze surovýho hedvábí. Neopracovanýho a jsou poměrně hrubý, což je žádoucí efekt pro to, aby jsme kafu smyslově podnítili. Kafa potřebuje podněty ke svému životu, protože to je stálá energie, těžkopádná, tupá, tak jak to specifikuje ayurvédská terminologie, a mastná. Proto nepotřebuje tý mastnat, to i dodává, ale to, co potřebuje, je zahřát, což třením těchto rukavic bezpečně zajistíme a potřebuje nějak podnítit. Takže tahle masáž je pro kafu báječná. Mimo jiné taky kafa má tendenci chromadit i tu kovou tkán, takže obzvlášť třeba mají tuhletu proceduru rády, protože ona podněcuje vlastně nádorový systém pro krvení, loudění lymfy, což nás zbavuje těch nahromaděných kafovitých útvarů na nohách, kterým stříká celulitidu. Takže na tohle je to dobrý. A kafa naopak se může masírovat v nejmenším tempu. Tlak můžeme klidně přidat. Báječně, když máte hudbu, která hladí do rytmu těch tahů, protože tím útočíme na kafy nejsilnější smysl, což je sluch. Vůbec se nemusíte bát. Pokud se nejste jistý, jestli ten člověk čistá kafa, tak můžete začít tohoto garšan masáží a pak přejít na olejovou masáž, už třeba na té intenzitě zmírníte. Jo, abyste měli jistotu, že od vás bude ten člověk odcházet vyrovnaný, pokud je to třeba kafa váta, tak abyste mu tady tu dramatickou masáž nezpůsobili spíš šok, než nějakou přínosnou terapii. Že to je způsobem. Zase ty rukavice, vy to nevidíte, ale tam vlastně se s těma prstama můžete hrát, nemusíte vlastně jezdit celou tou dlaní, ale můžete třeba použít končky prstů, vytahovat různě kůži, pracovat s ní, štípat, samozřejmě v normě, cokoliv vás napadne. Zase, chcete oprostit se od nějakých manuálů, ale uvědomit si, co je princip té masáže s těma suchými rukavicemi, nebo obecně, tady jde o to, prostě toho člověka prohřát. Takže i kdybych tady celou dobu dělala tohle, tak ten účel to prostě splní. Tak. Že nám jistě ještě trošku oleje, kdyby vám taky ukázala. Jsem na těch nohách bez rukavic.
tady s tím olejem, to nemusím tolik přehánět. Je jenom o to, aby to trošku kouzalo. Pohrát si můžeme určitě s ploskami nohou, protože tam se nachází hodně důležitých marem. Jinak, když už jsem tady zmiňovala marmy, které vlastně náleží do šán, tak kafa má na noze vlastně nejdůležitější marmu urvy, která je uprostřed stehna nebo v půlce stehna, a potom gulfu, což je kotník. Takže tam určitě, pokud třeba chceme dopřát extra léčbu kafě, tak tam se můžeme hlouběji zaměřit. Zase u kafy můžeme použít i hmaty tohohle typu, že takhle projíždíme tou dlaní, ona to snese. Když tady nemám úplně teda kafa sahaná, ale... Tak. Vlastně ty též hmaty jsem prováděla v těch rukavicích, akorát tam se to neviděli. Tímhle stylem vlastně zakříváme. Můžeme takhle rozproudit cirkulaci, protože v té kafě to tak rychle neobíhá. Dynamičtější tempo. A zase zachováváme princip vlastně pohybu ke kloubům. Ayurveda říká, že v kloubech jsou sběrače toxinů. Takže se snažíme hnát je ke kloubům. Můžeme podnět klidně plácání. Tak. Ještě udělám rychlosti druhou nohu, aby nekomáhám. Tak. Tu nohu si klidně můžete i přizvednout, opřít, jak vám je to pohodlnější. Když už jsem tady zmiňovala to gulfu, tak kromě toho, že v obrácení poloze, když je ten člověk na zádech, tak můžete tou nohou různě pohybovat do všech směrů, tím se pronasíruje. Tak můžete i takhle hřbetem, dlaně krásně obkroužit, nebo všema vlastně prstama. Takže to by byla na ukázku kafa. A cítil jsi tam ten rozdíl? Vždycky tu paty potom na závěr pohladíme. Když se jedná o kafu, tak by tam mělo být nějaké jakoby zakončení místo paty. Tak. A teď ukážu pitu. A to budu předvádět na češe. Takže ti tady vezmu ty věci. A poprosím, aby Hrdinku, jestli ještě neusnula. Já spadla. Příjemný. Příjemný. Počkej, ty mě drži. A zatěžím. Určitě. Jinak vždycky je dobrý se toho člověka ptát na tlak. Protože byť někdo může být vátán, tak mu ten tlak může připadat moc silný. Nebo naopak i odolná kafa nemusí dobře snášet prostě ten tlak. Totéž pokud aplikujete jakoukoliv tepelnou terapii, jako jsem tady použila já, tak tam opatrně vždycky se toho člověka ptá, protože opravdu ta snášenlivost je různá. Počkej, ty tam mamičko. Už naště jen pod kone.
vznikla nakonec, je to horká energie, proto tolik prohřívat už nepotřebuje. Na masáž pěty jsem si tady připravila eukalyptový olej, který má chladící schopnost. A paty břicha jsem si vybrala z toho důvodu, že vlastně tenký střevo je domov pěty, tam bydlí. A proto je dobrý ho občas trošku navštívit a pomoct mu. Břicho v případě pity by se mělo masírovat proti směru hodinových ručiček. Je to z toho důvodu, že pita už sama o sobě má dost rychlé trávení, proto ho nepotřebujeme dále pozbuzovat. Rozetřu. Pita je mírně mastná, takže snáší relativně i mastnou strukturu, tam se nemusíme toho příliš obávat. Z jejich hlavních marem pity na břiše je to nábí, což je vlastně pupík. V klasické masáži se břicho příliš nemasíruje, nicméně Ayurveda říká, že je to velmi podstatná část masáže a ona je mimochodem i velmi příjemná. Tak. Takže proti směru hodinových ručiček. Tempo může být středně rychlé, ani pomalé, ani rychlé. Stejně jako pita není ani rychlý, ani pomalý, regulátor je něco mezi tím. Tomu úměrně bych volala i hudbu, ale spíše bych, pokud bych se měla někam přiklonit, tak spíše k pomalejším hmatům a relaxačnější hudbě, protože pita často propadá stresu ze své přílišné odpovědnosti. Nakládá se toho na sebe hodně. Proto hodně často jsou pita lidé přetížený, unavení a potřebují ten relax. Asi stejně jako váta, ta příčina, proč ho potřebují, je jiná. Ale výsledek je takový, že ten člověk potřebuje relaxovat. Takže i tady bych volala spíš pomalejší hudbu, spíš pomalejší tahy. Ta intenzita, tlak může být už trošku silnější, když to neplatí samozřejmě na tom břiše, tam se ten tlak používá jenom mírný. Zase o to jenom si pohrát. S člověkem jsme nikdy neměli ztrácet kontakt, proto i když se takhle přecházíte ze strany na stranu, tak je dobrý se ho dotknout. A vždycky je žádoucí, abyste toho člověka masírovali co největší plochou dlaně. Samozřejmě pokud je tam nějaký konkrétní hmat, kdy jakoby masírujete konečkama prstů, tak ano, ale pokud masíruju takhle, tak opravdu toho člověka se dotýkat. Je to hrozně znát. Když jste na toho člověka soustředění a opravdu mu dáváte jakoby maximum z toho doteku. Takhle by měla první masáž pro kafu, teda pro pitu, pardon. A závěr masáže to už je prostě na cítění každého
toho maséra někdo dělá, takže takhle toho člověka celého ještě promačká, včetně dlaní, nohou, chodidel. Někdo jenom přiloží ruce vlastně tady do těch míst a chvilku s tím člověkem dechá. Pokud vám ten člověk leží na břiše, tak je určitě dobrý položit ruce na záda a dechat s ním. Můžete to zkusit na začátku i na konci masáže. A obzvlášť u váty je to velký rozdíl na začátku masáže, u cíky, které dechá rychle, opravdu povrchně ten člověk. A na konci masáže to jsou prostě hluboký vdechy. Je to rozdíl. Takže tak.